Cena české whisky se nám tady rozrůstá květinová louka na jaře, značky se nám tady množí jak roztoužení králíci a za chvíli budeme whiskovou velmocí. Rozhodl jsem se založit nový YouTube kanál, který se bude věnovat české whisky. Vzniká zde stále více nových výrobců, nových značek a je potřeba jim dát kladný přístup k recenzím a povzbudit je v jejich další činnosti. Novým, ale i stávajícím je potřeba poskytnout podporu. Podporující vlídné slovo, ukázat jim, že se nám líbí jejich práce, že oceňujeme jejich úsilí. Oni pracně něco vyrobí svoji první whisky, mají radost z toho, že to vydali a najednou se objeví člověk, já ho nebudu jmenovat, a ten napíše, že jejich whisky se nehodí ani do ostříkovače, že se to nedá pít, něco o masakru motorovou pilou, že se posrali v kině, nebo dokonce v multikině, že si musí vypláchnout pusu záchrovou kachničkou, aby se zbavil pachuti z jejich whisky, že to neznamená, že se nedá použít ani na čištění skvrn. Tohle není ale kladný a vlídný přístup. Tohle jim tu může tu vůli vzít a další whisky už nám vyrábět nebudou. Tak tohle prostě jim demotivuje. Je potřeba si uvědomit, že hranice mezi upřímností a tím být debil je velmi tenká. Vždyť se to dá říct i jinak, méně ubližujícím způsobem. A tak jsem se rozhodl založit ten nový YouTube kanál, který bude plný mého laskavého a vlídného přístupu. Empatie. Ty víš, co je empatie? Ne, ale zní to hezky, tak se to použije. Příznivých recenzí, kladného hodnocení a povzbudivých slov. Prozatím vám můžu představit novou znělku mého videokanálu. Černá a bílá, víc nechce znát, její hranic extrém, jezuitů řád. Inkvizitor zvedá svůj kříž, horší než mor. Inkvizitor je. Veškerá podobnost s reálně žijícími osobami, včetně mé, věcmi či whisky, je čistě náhodná. Během natáčení videa nebylo ublíženo žádnému člověku, ani whisky, žádnému koni, ani kočce. Během natáčení videa nebylo ublíženo žádné whisky, ani člověku, ani kočce. Na zdraví.